většina středoevropských států patří k alpským zemím. Nejvyšší vrcholy leží ve vnitřních krystalických Alpách ve Švýcarsku a v Rakousku. Masívy jako například Vališské Alpy, Cillertalské Alpy, Ercztalské Alpy, Nízké Taury či Vysoké Taury. Krystalické Alpy jsou lemovány nižšími, převážně vápencovými masívy, například Severní vápencové Alpy a Jižní vápencové Alpy v Rakousku, Bavorské Alpy v Německu, především Slovinské Julské Alpy, karavanky na hranici Slovinska s Rakouskem a další. Východní částí střední Evropy dominují Karpaty s nejvyššími vrcholy ve Vysokých Tatrách na hranici mezi Slovenskem a Polskem. Na hranici mezi Švýcarskem a Francií leží pohoří Jura. Na jihu Polska, na hranici s Českou republikou, se rozkládají Krkonoše.